Tímto dílem končí islandské dobrodružství s Nano Eyrany. Zítra v tomto čase máte možnost sledovat nový český televizní seriál o Mašákovi a Kvašákovi. První díl se jmenuje Jak s žábou obletěli země kouly. Vidíte, že mě tady přistála nová zpráva. Ano, máme nové zprávy o našich cestovatelích Romani Chlpové a Davidovi Najbrtovi. Jejíž osudy bedlivě sledujeme už 28 dní. A konečně se nám podařilo navázat přímé spojení s Islandem. Prosím tedy režii o přímý vstup. Ahoj všem, zdravím vás z Islandíčku. Tady jsme se byli podívat na ledovec. Cestovatelé Romana Chlpová a David Najbrt chtějí vydat fotografický cestopis. Vy jim v tomto snažení můžete pomoci. A to jakoukoliv finanční částkou, která půjde na náklady spojené s vydáním této knihy. Já poprosím ještě jednou o živý vstup na Island a zeptám se našich cestovatelů, jaké to tam je. A je to tady šílenější, než si myslíš. Vidíte sami, že to tam je šílené. Naši cestovatelé se pohybují velice rychle a počasí se tam mění taky velice rychle. Takže za naše studio jim přeji, aby se v pořádku vrátili, aby knihu dokončili a s vaší pomocí ji i vydali. Za studio Roda, Romelína Baráčková.